Vítám vás u dalšího mimořádného zpravodajství. Prima přináší nejčerstvější informace o průběhu útoku spojeneckých sil v Afghánistánu. Americký viceprezident Dick Cheney opustil Bílý dům a byl převezen na neznámé chráněné místo. Oznámil to Bílý dům s tím, že jde o preventivní bezpečnostní opatření. Údery v Afghánistánu podpořila řada západních zemí. Podle Iránu jsou ale nepřijatelné. Irán navíc varoval USA před narušením iránského vzdušného prostoru a výsostných vod. Z Afghánistánu přišlo prohlášení vládního hnutí Taliban, že jeho vojáci sestřelili na jihu země blíže neurčené letadlo. Americký ministr obrany Rumsfeld ale řekl, že o ničem takovém nemá žádné zprávy. Rumsfeld upřesnil, že hlavním cílem amerického útoku je v tuto chvíli ovládnutí vzdušného prostoru Talibanu a zneškodnění jeho letecké obrany. Na úderech se podílely bombardéry B-1, B-2 a B-52, stejně tak jako lodě a ponorky rozmístěné v oblasti. Pečlivě cílené akce mají zamezit využívání Afghánistánu jako teroristické základny. Útočíme také na vojenská zařízení Talibanu. Taliban považuje útoky za spupné a chce se proti americké agresi bránit všemi způsoby. Odsuzujeme tyto teroristické akce proti afghánskému národu. Americká letadla už začala schazovat humanitární pomoc civilnímu obyvatelstvu. Během prvního dne by mělo být schozeno 37,5 tisíce denních dávek potravin. Zahraniční redakce televize Prima. Podle posledních zpráv bojovníci Talibanu údajně zahájili ofenzívu proti opozičním vojskům na severu Afghánistánu. O bezpečnostní situaci u nás jedná krizový mezirezortní štáb. Ministři obrany, vnitra a místopředsedové vlády Jan Kavan a Vladimír Špidla by měli vyhodnotit možné dopady zahájené odvety na situaci v České republice. Jednání krizového štábu stále probíhá. Členové vlády mají hlavní úkol zhodnotit opatření na zajištění bezpečnosti našeho státu a přijmout strategii pro příští hodiny. Absolutní podporu odvetné akci v Afghánistánu vyjádřil prezident Václav Havel. Doslova řekl, že hodnoty, které náš svět vyznává, je nutno bránit i se zbraní v ruce. Není to útok na Afghánistán, není to útok na islám, není to útok proti žádnému národu ani proti nějakému náboženství. Je to ochrana civilizačních hodnot. Další aktuální zpravodajství pro vás budeme mít kolem 11:30. Sledujte Primu. Nashledanou.